Kuříkou, to vypadalo na hákování, ale hrát pokračuje. Teď se pokusil Hlinka, ještě zahodit po kdoze té brány. Šrosser má problémy a nakonec přihrnul Pakoušku Kuříčkovi a teď se pouští. Se který tam padal, ještě má dorazit. Toto už Rýbor Hradec v dané chvíli. Natlačený Rákosem dostal několik prostě pod zrata a řečené si, že no, když si ten zvědavý, no, a za co? Tak tady je ten Štursup na jejich zároveň Štursup na jejich zároveň tam určitě bylo, v každém případě natažená hokejka ve výstroji proti hráče. Tady čeho jsem zachránil místo ružičky, dekoratura před zánku, teď je tady zase zmatek, tam se snažil ještě Šturc dorážet, kupil stále volný a dostal prostě to Rákose.